Jmenuji se Marek Vašut a dneska budu mít přednášku, která se jmenuje FPGA pro BFU, což znamená tedy běžný Franta uživatel. Rád bych vám dneska ukázal, že ty FPGA nejsou až tak komplikovaná technologie, nicméně, co mě vedlo k sestavení tohle výtvoru, téhle přednášky, je ten problém s FPGA, že nějaké úvodní články bohužel moc neexistují a co bych opravdu ocenil v momentě, kdy jsem začínal s těma FPGA, tak by byl právě nějaký takový jako úvodní článek, který by mi řekl, kde jsou ty největší problémy, kterým se musím vyhnout, abych náhodou nesestavil nějaký jako špatný design pro to FPGA, nebo aby prostě jsem nemusel nad tím trávit dny a dny zkoušením, než jsem vlastně došel k nějakému, něčemu funkčnímu a pochopil jsem ty principy základní. Nějaké rychlé intro o mně. Já jsem víceméně pocházím ze softwarového prostředí, dělám správce v zavaděči U-Boot, dělám kernelovou činnost, přispívám do OE Core, což teda znamená Yocto, všem to repozitory se jmenuje OE Core a taky se zabývám FPGA. Nicméně přednáška nebude v angličtině, přednáška bude česky, nemusíte se bát. Slide jsem teď jenom skopíroval opět z předchozí přednášky a tu přednášku rozdělím na tři části. A nejdřív teda řeknu, co to jsou ty programovatelné logické obvody, čili PLD, a řeknu, jaká je jejich vnitřní struktura těch PLD, a k čemu se to vlastně používá, jak se to vyvíjelo historicky, aby tam byl nějaký rozumný kontext, proč to teda dneska vypadá, jak to vypadá, myslím si, že to je celkem zajímavá a důležitá část. A pak to proložím vývojovými kity, které jsou dostupné zhruba prostě za takových nějakých $100, a které prostě si může běžný uživatel obstarat. Takže ano, FPGA není tak drahá záležitost, jak se může zdát. Je to fakt dostupné v dnešní době, není to problém. No a třetí část bude taková ta asi největší, jak programovat ty programovatelné logické obvody nebo FPGA. Budu to prokládat a různými exemply, kódu, takže co bych chtěl, abyste si odnesli z téhle přednášky, je schopnost si aspoň rozblikat letku a popřípadě to nějak ovládat tlačítkem v tom FPGA. OK, takže co je PLD, protože tady o tom takhle mluvím. Hele, PLD si představte jako integrovaný obvod, který má spoustu I.O. po obvodu, čili nějakých pinů. Ty piny jsou navedený do té vnitřní logiky a v té vnitřní logice si vy, jakožto uživatel, můžete naimplementovat nějakou logickou funkci. A ta logická funkce může být různě komplexní, od nějakých velmi triviálních kombinačních obvodů až po nějaké různé modely, zařízení, které dokážou dělat výstup na HDMI, popřípadě komunikovat po PCI Express, sběrnici a tak dál. Čili to je to, co bych chtěl, abyste si představili pod programovatelným logickým obvodem. OK, motivace. Co lze z PLD dělat? Jak jsem řekl, jde tím blikat letkou, to je perfektní. Idea je taková, že si prostě vytvoříte v tom PLD nějakou logiku, která bude brát hodiny z oscilátoru, nějakým způsobem je podělí, přivede to na výstupní pin a na ten si připojíte letku. A jedna věc, co bych vás teda poprosil ještě, pokud bude něco nejasné, nebo pokud to bude třeba nějak moc rychlé, nebo nějakým způsobem takhle špatně vysvětlené a budete mít nějaký rychlý dotaz, tak se okamžitě přihlaste, protože si myslím, že tak jako půlka pódia pak tohle to taky nechytlá a bude to k benefitu všech. OK, takže pokračujeme, co lze dělat s PLD ještě dál. Samozřejmě jde tím dělat samplování rychlých dějů. Například pokud máte nějaký analogově digitální převodník, jo, měříte nějakou veličinu, tak to můžete do toho FPGA vtáhnout tyhle ty data pomocí těch IO pinů, nasamplovat je, nějakým způsobem je v tom FPGA transformovat nebo v tom programovatelném logickém čipu a například je pak i poslat na nějaký například digitální analogový převodník opět. Idea je například tohle se používá v osciloskopech, kde prostě máte ty FPGA, které to berou z těch analogově digitálních převodníků a ve výstupu to pak těma datama zpracovanýma krmí procesor, který je pak zobrazuje na nějakém displeji toho osciloskopu. Jo, tohle je ta idea, co se tady dělá. A jak víte, že osciloskopy pracují v nějakých jako obrovských frekvenčních rozsazích až po nějaké gigaherce, takže tohle je, co si můžete představit pod těma high-endovýma FPGA. Dále, co se z FPGA obecně často dělá, jsou implementace všech možných obskurních sběrnic, od triviálních jako I2C, SPI, tohle je úplně fakt jako banální záležitost, až po různé letové, letecké sběrnice jako A-Ring,
až po PCI Express, modelování 100-gigového Ethernetu, 400-gigového Ethernetu na těch high-endových FPGA. Tyhle ty záležitosti, pak rychle paralelní transformace, to je taky forte těch FPGA. Představte si to, že máte vstup ze 4 kamer, potřebujete to s nějakým způsobem dostat na jednu obrazovku, tak to prostě složíte do takové té matice 2x2, jak to vidíte například ve filmech, kde tam ve věznici prostě ti bachaři mají monitor a tam mají ty 4 obrazy, jak tohle z toho v FPGA jde dělat velmi triviálně, tyhle ty věci, no a nakonec lze taky modelovat všechny možné čipy a prototypovat je v tom FPGA, tohle z toho se taky dělá, že jo. A já tady mám nějaké exemply, existuje model pro FPGA různých ARM kódů, ARM 7, ARM 9, a není nějak zajímavé, že jo. Existuje model architektury, která se jmenuje Superchytači 2, od toho vyexpirovaly patenty, to znamená, že je legální tohle, tu architekturu SuperH2 implementovat a dokonce ji syntetizovat i do hardwareu. A v Japonsku je to teďka relativně populární architektura, existuje i reimplementace, která se jmenuje J2, je pod open licencí a existuje k ní i litografie, kterou ta architektura pak lze syntetizovat do křemíku. Ty čipy dokonce skutečně existují, tyhle ty J2. Pak existují samozřejmě jako procesory, které jsou k dispozici, přímo jsou vyvinuté pro FPGA, OpenRISC, RISC-V, to jsou zajímavé projekty. A dokonce existují i modely 486, Pentia, natolik kompletní, že na tom jde nabutovat Linux, BSDčko, Windows 95. A o tom se pak můžeme teda pobavit, pokud byste chtěli. Nicméně Intel to pravděpodobně nebude mít velmi rád, tyhle ty modely, takže opatrně. Co se licencování týče, ty ARMy a ty Intely jsou takové jako na hraně, bych řekl. OK, demo. Nevím, jestli to je přečíst, tohle je demo Linuxu Nextu z posledních zhruba 3 týdny zpátky. Bootuje to na softcoreu, to znamená procesoru v FPGA od Altery, Neos 2, což je 32-bitový procesor s MMU, s cachema. Jo, vidíte, že na tom jde nabutovat Linux. Nabutuje to do klasického shellu, prostě do bashe. Tady máte nějaký výstup z CPU info na konci. Tohle to běží na FPGA kitu, který stojí $80. Jo, a ještě je tam spousta místa v tom FPGA. Prostě nádhera, pohoda. OK, čili historie PLD. Jde se na to, historické otázky. PLD se začínají psát zhruba v roce 70. Tam se používaly dvě možnosti. OK, ještě předtím existovaly různé věci jako diodová pole a podobné věci už za doby elektronek, ale ty jako reálné křemíkové PLD začínají v roce 70. A typicky se používal takový zajímavý hack s programovatelnýma pamětma, programmable read-only memory. To jsou čipy takové, ty klasické čipy s tím walkingem, které se programovaly 12 voltama, měly na sobě a erasovaly se ultrafialovým světlem. Idea je taková, že ten čip má v sobě paměťovou matici. Na jedné straně má adresní dráty, na druhé straně má datové dráty, že jo. Pokud přivedete adresu na ty adresní dráty, tak se zaindexuje do té paměťové matice a na ty datové dráty se vrátí hodnota. No a když se nad tím v celku jako triviálně zamyslíte, tak stačí enumerovat de facto všechny možnosti těch adresních vstupů, naprogramovat do té paměťové matice ty korektní příslušné výstupy, které proto chcete, a získáte z toho jednoduchou kombinatorickou funkci, že jo. A tímhle s tím už získáváte jakoby možnost si vytvořit custom logiku s n vstupy a m výstupy, kde těch n vstupů jsou ty adresní dráty a m výstupů jsou ty datové dráty. Takže to byla jedna možnost. A problém je, že tohle to nebylo synchronní hodinám, takže to byla skutečně jenom kombinatorická logika, k čemu se dostanu, to vysvětlím později. Efektivně to znamená, že vy nastavíte adresu a hned dostanete výsledek, čili data. A druhá možnost je něco, čemu se říká Programmable Logic Array, PLA. A tohle to začalo fakt v roce 70 TITMS 2000. A tady to fungovalo následujícím stylem. Vy jako zákazník jste si napsali ty formule, které jste chtěli implementovat v tom čipu, čili tu logiku. Poslali jste to TI a TI vytvořilo litografii pro ten čip, to znamená předlohu pro ten křemík.
vyrobili křemíkový čip a poslali vám prostě várku křemíkových čipů custom naprogramovanou pro vaši speciální logickou funkci. Není to nic moc, trvalo to dlouho, bylo potřeba se nějakým způsobem posunout. A proto v první polovině 80. let přichází programmable array of logic, PAL chip. A tenhle ten čip je zajímavý v tom, že místo, abyste museli posílat někomu nějaké programování, tak se programuje pomocí pojistek. A teď bych rád vysvětlil, jak tohle to funguje. Jo, proč tohle to říkám? Že jo, proč se ním rám v té historii? A důvod je vcelku jednoduchý, protože v dnešní době existují větší programovatelné čipy, které na téhle technologii staví, a pokud pochopíte ten fundamentální princip, ze kterého se to vyvinulo, tak pochopíte i ty moderní čipy, že jo. A takže jak funguje PLA? Ty novější PLA se dali taky programovat pomocí pojistek. Funguje to následujícím způsobem. Máte nějaké vstupy. U každého vstupního signálu ten signál rozdvojíte na jeho normální verzi a negovanou verzi. A tohle si to přivedete na AND hradla, což je tady tyhle ty hradla uprostřed. Já doufám, že to jde vidět. Já si to možná přesunu kousek. Ať na to vidím. Jo, tyhle ty AND hradla. A teďka. Idea je následující. AND hradlo potřebuje všechny vstupy v logické jedničce, aby na výstupu dalo logickou jedničku, jinak tam dává na výstupu logickou nulu, že jo. A všechny tyhle ty pojistky, tady v tomhle tom poli, jsou by default, čili z výroby spojené. To znamená, že to AND hradlo musí dávat logickou nulu, protože má k sobě připojený jak ten negovaný, tak ten nenegovaný signál, že jo. To znamená, že máte vždycky, jako u každého signálu máte 0 AND 1, což nefunguje, což dává okamžitě nulu. A pokud chcete tady dostat nějak logickou jedničku, tak si tady vyberete, který signál k tomu AND hradlu má být připojený. Pokud ten signál odpojíte, je tam půl rezistor nahoru, čili ten signál, který odpojíte, když přepálíte tuhle tu pojistku, tak je automaticky v logické jedničce. Tím vám to umožňuje vybrat si ty input signály buď připojené v normálním stavu nebo v negovaném stavu k tomu hradlu a ty ostatní jsou automaticky jedna. Dále je tady OR matice. OR matice funguje víceméně podobným způsobem, akorát se na tom provádí logický OR místo logického ENDu. A umožňuje vám to vybrat, která z těch řádků, čili které z těch hradel chcete na tom partikulárním výstupu jakoby k němu připojit. A pak tam máte logický součet toho výstupu, na tom výstupu těch řádků, které jste si vybrali. Takže takhle funguje PLA. PAL funguje podobně, až na to, že jeho OR matice je fixní. To znamená, nemáte takovou flexibilitu, ovšem je to mnohem levnější na výrobu. A teďka problém s tímhle s tím PALem byl, že ty PALy se programovaly de facto v PAL programátoru, který ty pojistky přepálil jednou a už ty pojistky nešly resetovat. Že? Tohle se samozřejmě hardwareářům nelíbilo, protože když jste to s tím potřebovali něco prototypovat, tak jste prostě ty čipy mohli tak jako vyhazovat, když vám to nefungovalo, že jo. Proto v roce 85 přišla latest s něčím, co se jmenuje GAL, Generic Array of Logic, a změnili to následujícím způsobem. Pojistky odstranili, přidali tam malou paměť flash, ve které je naprogramovaný obsah těch pojistek, a ta paměť flash se dá přeprogramovávat, že jo. To znamená, GAL byl univerzální, dal se přeprogramovávat pořád do kolečka a všichni byli spokojení. Teď evoluce pokračuje, přichází CPLD, což je programovatelná logická jednotka, kterou ještě dneska můžete potkat, Complex Programmable Logic Device. Oproti GALu tam není velká změna, de facto je to velký logický čip sestrojený z mnoha GALů a ty GALy jsou propojené programovatelným propojením. A představte si to, respektive ten CPLD je složený z něčeho, co se jmenuje makrocel, a ta makrocela má architekturu podobnou tomu GALu a mezi těma makrocelama je teda ten programovatelný interconnect, který vám umožňuje propojovat ty vstupy a výstupy těch GALů, těch makrocelů, jak to potřebujete. Opět, a obsahuje to hodně paměti flash. A problém s tímhle s tím je, že vyrábět ty CPLD v nějaké jako ve větších konfiguracích není možné právě kvůli tomu, že ta paměť flash je drahá. Takže dneska jsou na trhu jenom prostě malé CPLD. Jednu věc, co jsem tady chtěl vypíchnout ohledně těch CPLD, je, že CPLDčka mají tu výhodu,
že když do nich připojíte napájení, tak jsou okamžitě ready, jsou prostě připravené a dokážou provozovat, dokážou dělat svoji funkci. Proto se to často používá v distribuci hodin na desce. Jo, i dneska to míváte třeba v telefonech, když potřebujete nějaké speciální hodiny, všude možně prostě po té desce táhnout, tak tam dáte to CPLD, které je předprogramované nějakou funkcí. A jakmile ten telefon prostě zapnete, tak ty hodiny jsou hned tam, kde je potřebujete a takové, jaké je potřebujete. To je výhoda CPLD. A problém je že to CPLD má prostě v sobě hodně hradel a je těžké ho vyrábět tím pádem. OK. Čili, aby se tohle vyřešilo, už v druhé polovině 70. let přichází FPGA. První FPGA je Signetix 82S100, nicméně to bylo takové ještě poměrně takový clunky design, nic moc. A první komerčně úspěšné FPGA je ten Xilinx XC2064 až v roce 85. Dokonce ten člověk, který založil Xilinx a přišel tady s tím FPGA, za to dostal nějakou poměrně zajímavou cenu, protože to je přínos pro techniku, ty FPGA. FPGA má lehce jinou architekturu než CPLD, je založené na lookup tabulkách a SRAMce, to znamená, nedrží si stav. Když do něho zapojíte napájení, je potřeba ho naprogramovat, to FPGA. A SRAMka je levnější na výrobu než flash, proto je možné dělat větší FPGA, rychlejší FPGA. Teď, abych vysvětlil ty lookup tabulky. Doufám, že tady mám schéma. OK, no tak ne. Hele, lookup tabulka je jednoduchá. Představte si logický obvod, který má například 4 vstupy, že jo? Lookup tabulka je naprogramovaná 16-bitovým stavem. Pro každou kombinaci vstupů má v sobě jeden bit, který indikuje, co má být pro ten vstup, pokud je na vstupu, co má být na výstupu. Takhle funguje lookup tabulka, je to vcelku jednoduché. Opět, každý ten logický element, to je ten nejnižší stavební kámen, obsahuje tuhle lookup tabulku, pak obsahuje teda ještě nějaké další části, například register, aby mohl implementovat sekvenční logiku a ještě nějaké jako podrobnosti mikroarchitektury, nicméně to, do toho nebudu zabíhat. Takže každý ten logický element se pak stružuje do něčeho, co se jmenují větší bloky, je to LAB, Logic Array Block, popřípadě u Xilinxu je to CLB. A tyhle ty LAB jsou združené přes programovatelný interconnect opět do toho celého FPGA. Já tady mám takové jako schéma toho FPGA, to asi vysvětlí mnohem lépe, než abych to tu popisoval. Idea je následující. Tady máte IO bloky, čili piny toho FPGA, které jsou venku z toho čipu. Ta šedá hmota všude kolem je programovatelný interconnect. A ty černé bloky uvnitř jsou ty LAB, čili ty Logic Array bloky. A samozřejmě tady je 16, že jo, dnešní FPGA jich má tisíce až 100 000 těch Logic Array bloků. Navíc, FPGA obsahuje ještě nějaké další zajímavé komponenty, jako paměti. To se vám hodí, když třeba potřebujete něco rychle nasemplovat a uložit si to do toho FPGA, prostě fakt do rychlé blokové paměti. A navíc to obsahuje násobičky, to znamená, pokud potřebujete dělat nějaké matematické operace, tak to máte rychlé hardwareové násobičky. A obsahuje to PLL, to znamená, můžete tam mít více hodinových domén a tak dále. OK, interní struktura FPGA toho logického elementu u Altery to vypadá u jednoho z těch starších FPGA, Cyclone 2, to vypadá následujícím způsobem. A já se zeptám, jde to vidět i vzadu? Nic moc, co? OK. Škoda. Hele, tady to, co nejde vidět, je lookup tabulka, tam má 4 vstupy a z té lookup tabulky to jde buď do registru, já přeskočím tady tenhle blok, protože to není nějakým způsobem zajímavé, takže buď to jde do registru, abyste mohli implementovat sekvenční logiku, nebo je tady přímo bypass na výstup a tím implementujete kombinační logiku. Jo, ten register je klokovaný hodinama prostě z toho FPGA fabriku. OK. Teď bych dal trošku prostor pro dotazy, protože to je první část, víceméně je hotová, ty přednášky, a zeptal bych se, jestli teda máte nějaký dotazy. Jo, jak dlouho se to programuje, byl dotaz. CPLD se hned po zapnutí je prostě ready, protože tam je fakt ta flash, která programuje ty pojistky v tom CPLD, že jo. Přímo to je prostě hned. Co se FPGA týče, tak tam jsou dvě možnosti víceméně.
Jedna je, že to naprogramujete tím JTAG adaptérem, který vám dodá výrobce přímo k tomu FPGA. Ty větší, nebo ty největší cyklony od Altery například trvají 5 vteřin, 10 vteřin, aby se to naprogramovalo, než tam prostě ty data do toho přelijou. Pokud máte přímo ten debugovací adaptér od Altery, tak ten dokáže dokonce adaptivní rychlost, takže to trvá ještě o něco rychleji. Pak samozřejmě čím větší FPGA, tím víc dat do toho potřebujete nacpat, čili ty arie od Altery, tak ty trvají třeba 20 vteřin, než se naprogramujou. No. Druhá možnost je, že tam máte konfigurační paměť připojenou k tomu FPGA. To je typicky SPI fleška, víceméně taková trošku jako zmutovaná SPI fleška, protože jsou z ní ořezané některé komandy na té SPI sběrnici. A typicky je to SPI flash, která má ještě čtyřbitovou sběrnici, aby to šlo jako ještě rychleji do toho FPGA, a z toho se to FPGA konfiguruje fakt v řádu sekund, i ty větší FPGA. OK, ještě nějaký dotazy? Zodpověděl jsem to, doufám. Díky. Hej, dělal jsem experimenty s tou 486. Pentium jsem neskoušel, ale 486 jde na zhruba 30 MHz na kitu za zhruba $500. Jako jo. Takže ten kit je dostupný, je to v pohodě. A proč to jde tak pomalu? No, protože když máte ten FPGA fabrik, tak na každém hradle v tom FPGA fabriku, jako v té hmotě, v tom FPGA, tak dochází ke zpoždění. A jakmile vy tam máte nějakou komplexní logiku, kde to prochází prostě spoustou těch hradel, tak na každém tom hradle, když se vám to spozdí, pokud potřebujete pak synchronizovat nějaké dva signály, tak si musíte dát pozor, aby ty signály nebyly příliš rychlé, aby se vám prostě nezačaly rozbíhat, že jo. Čili začínáte mít jakoby limit na rychlost designu. Ten fabrik může jet i na těch levnějších FPGA do nějakých 100-200 MHz, nicméně ten design pak už začíná mít problémy s časováním a může jet třeba na nějakých 30. Jo. A skutečně jako Windows 95 na té 486 FPGA jsou dostatečně použitelné na to, aby si na tom člověk zahrál solitér. Jako jde to. Fakt jsem se toho nahrál hodně. Díky za dotaz. Jo, jinak kdybyste to chtěli vidět v praxi, nějaké fotky mám a jinak bych to tady mohl i donést, třeba ten kit, eventuálně zítra, kdyby byl zájem. Ještě nějaké dotazy? Ona to není emulace, že jo? Ono je to skutečně syntéza toho hardwaru. Netuším. To fakt nedokážu odpovědět. Jestli mám foofbug, to fakt netuším. Pokud má člověk dost velké Xilinxy FPGA, tak ten V586 je dostupný na Open Course. A kdybyste si to chtěl zkusit, tak jako není to problém asi až takový. Je to pod rozumnou licencí, takže jde to stáhnout kompletně, včetně zdrojáků. Je to tam. Ještě něco? Jo? Tak, můžu pokračovat, jo? OK, a teďka bych tady uvedl rád nějaké zajímavé kity v nějakých rozumných cenových relacích. Začnu Alterou, která je teda od A. Co je k dispozici, je Terasic D0 Nano. To je Cyclone 4, má to 32 MB paměti DDR2 nebo 3 připojené k tomu FPGA. Co je na tom zajímavé, je, že to má spoustu I.O. Jo, ten kit má fakt mnoho I.O., to znamená, můžete si k tomu připojit víceméně jako jakýkoliv LEDky, displeje, řízení všeho možného. To se hodí. Co se ještě navíc hodí, je, že ten kit má na sobě přímo ten programovací JTAG adaptér. To znamená, abyste s tím mohli začít, s tímhle kitem, tak vám stačí USB A2 micro B kabel. A prostě už můžete začít experimentovat. Už na tom kitu jsou LEDky, tlačítka. Jo, je to fakt výborný starter kit. Tohle cena je nějakých $80. A druhý kit, který je novější, má Cyclone 5 SOC na sobě, je D0 Nano SOC. Tenhle kit je lepší v tom, že má na sobě ještě dvě ARM jádra připojené k tomu FPGA, což je teda ta technologie, ze které se všichni zbláznili a dneska to všichni prostě musí mít, že jo. Opět má to spoustu I.O., k tomu ARMu to má připojený Ethernet, je možné mezi tím ARMem a tím FPGA normálně jako mezi sebou přistupovat, znamená si můžete vytvořit hardware v tom FPGA, z toho ARMu ho řídit, že jo, tohle to jde. Na tom ARMu funguje víceméně mainlineový kernel, mainlineový U-boot, plus U-boot jo, kernel jako pracuje se na tom. Potřebujete asi 30 patchů,
a jinak je to v pohodě a jinak zase má to spoustu IO, má to internet a tak dál. A má to 0,5 GB paměti, což podle mě teda stačí, jako fakt pro začátek stojí to nějakých $90. A třetí kit, který jsem tady vypíchnul, je opět Cyclone 4, nicméně to je fakt low cost kit, stojí asi $20. Nemá to ani ten programovací adaptér od Altery, to znamená, ten si musíte dokoupit, stojí zase nějakých $10-20. A má to spoustu IO, tady ze spodu, které nejdou moc vidět, nicméně jsou tam, nemá to žádnou ramku, a nicméně má to nějaké ledky, a ledky se vám vždycky hodí, že jo? A taky, když budete potřebovat dělat jenom nějaké konverze, například mezi nějakýma sběrnicema, nějakýma fakt divnýma sběrnicema, nebo budete potřebovat prostě 30 UARTů si od někud prostě vytáhnout, tak tenhle kit se vám na to hodí, že jo? Protože tam fakt žádný jako velký externí paměti nebudete potřebovat. OK, kity od Xilinxu. A přiznám se, nejsem velký fanoušek Xilinxu, nicméně dělají taky dobrá FPGA, že jo? Je to víceméně ta největší firma, která dělá FPGA Xilinx. Co je k dispozici? Microboard od Avnetu, tuším. Jeho cena je nějakých $50, tak stejně jako Papilio. Papilio vyrábí spoustu různých malých FPGA boardů. Zase je to dostupné, je to k dispozici. Všechno to je Spartan 6, LX9, tuším, čili malý Spartan 6. A poslední je ten Mimas V2. Co je na tom zajímavé, tak na tom microboardu se dá rozchodit právě ten Super H2 Core, který je teda open source a můžete na tom pak provozovat klasický 32-bitový Linux, MMU, nabutovat si to, jak chcete a tak dál. Ten microboard? Netuším. Ale můžeme se na to podívat po přednášce. No zjevně má dost paměti na to, aby ten na tom ten kernel nastartoval, čili to bude něco jako 16 nebo 32 mega paměti. Protože moderní Linuxový kernel na ničem menším prostě už nenastartuje. OK, pokračování. Poslední výrobce FPGA, kterého bych tady jako takhle vypíchnul, je Latis. Latis je zajímavý. A to v tom, že jejich IC40 FPGA už má open source toolchain, na rozdíl teda od těch ostatních FPGA, k čemu se za chvíli dostanu. Open source toolchain v tom smyslu, že existuje projekt Ice Storm, který reverzním inženýrstvím teda nastartoval Clifford Wolf. To je velmi důležitý milník ve vývoji těch FPGA toolchainů, protože teď je možné pomocí LLVM kompilovat ty zdrojové soubory přímo do toho bitstreamu tady pro tohle FPGA. Pokud sledujete Hackaday, tak uvidíte, že tam je prostě několik článků přímo na tohle téma. Čili to vám doporučuji si prostudovat, pokud byste chtěli nějaké zajímavé FPGA, tak tohle to vás skutečně může zaujmout. OK. A tím bych teda ukončil výčet těch boardů a pokročil bych k vývojovým nástrojům. A teď se vrátím za pult. OK, vývojové nástroje. Od každého výrobce FPGA jsou jiný vývojový nástroje, každý má vlastní, fungují víceméně tím stejným způsobem, takže to není nějakým způsobem jako překvapivé, když potřebujete konvertovat z jednoho na druhý. Xilinx má teďka nově Vivado, to podporuje ty jeho nový čipy, eventuálně starší ISE Webpack, Altera má Quartus 2. Jde na tom vidět, že ten tool se prostě vyvíjí strašně dlouho. Jo? Například ten Quartus je napsaný v kombinaci něčeho jako Qt, Tickle, Java, Bash, Perl a myslím, že bys tam dal ještě najít něco dalšího. A navíc instalačka toho má nějakých zhruba 20 giga, jo? Takže no, Quartus teď má 25, že jo? Možná víc. Takže na to se připravte, nástroje jsou bohužel closed source, tu technologii toho FPGA se ti výrobci fakt drží strašně při těle, i když se zeptáte Altery na tu třeba interní technologii toho FPGA, tak vám řeknou prostě na to zapomeňte, i když tam máte interní kontakty v Altéře, tak je to pohřbené tak hluboko, jo, ty detaily té FPGA technologie, že se k tomu prostě nedostanete, jako není šance, oni si to fakt natolik intenzivně drží, že to prostě nejde. A ten formát toho obsahu, toho FPGA, tomu se říká bitstream, ten blob, který do toho nahrajete, aby to implementovalo ten hardware, ten je bohužel taky proprietární. Na druhou stranu, ty nástroje jsou, respektive light verze těch nástrojů je k dispozici zdarma pro Linux a víceméně v té light verzi není nic, co by vám chybělo, abyste mohli vyvíjet pro ty malá FPGA. Jakmile začnete vyvíjet pro nějaké větší FPGA, tak už je samozřejmě dobré začít uvažovat o koupit si ten komerční nástroj. K
který pak má nějaké jako další funkce. Nicméně pro ty malé FPGA vám nic nebude chybět. OK. Teď. V čem se ty FPGA programují? A já tady pořád říkám, FPGA se programují, nicméně FPGAčka se neprogramují, FPGA, obsah FPGA se modeluje, modeluje se to v jazyce HDL, Hardware Definition Language. Dneska existují dva hlavní HDL jazyky, Verilog a VHDL. A efektivně Verilog vychází z C-čka, z syntaxí. VHDL vychází tuším z jazyka ADA. Myslím si, že pro lidi, kteří pracují se softwarem, je Verilog svojí syntaxí o něco přístupnější než to VHDL. Nicméně, není to tak, že byste museli celý ten FPGA projekt nasmažit v jednom jazyce, můžete klidně použít tyhle ty jazyky kombinovat, jo, prostě víceméně libovolně lze mixovat mezi sebou, tituly to umožňují, není to problém. Teď rád bych vás upozornil na dva projekty, kde můžete najít spoustu víceméně exemplů a celkově hotových projektů napsaných právě v těchto HDL jazycích. Jedním z nich je velmi důležitý Open Course. Tam najdete skutečně projekty pro všechno možné od komunikačních kontrolérů, to znamená implementace SPI, I2C, SD kontrolérů, všeho možného, pak různých kryptografických jader, procesorů, řadičů všeho možného. Jo, tohle se tam můžete najít. Ty projekty jsou různé kvality, pokud je nějaký prostě nekvalitní, většinou tam najdete ještě pět dalších, které třeba budou mít lepší kvalitu. Open Course je důležité v tomhle tom, že ty projekty jsou pod rozumnou licencí a vy je můžete použít, když budete dělat nějaký jako větší design. Dělá se to. Další projekt, který je vcelku důležitý, je Open Hardware Repository od CERNu. A tam nejsou teda jenom zdrojáky v HDL, ale jsou tam i nějaké tooly, čili pokud se člověk pak zabývá těma FPGA nějak intenzivněji, tak na tom OHVR najde i nějaké tooly, které mu v těch větších designech usnadní práci. Dále. A teďka teda zpátky k tomu HDL, modelování chování. Ono pro programátory tohle to začíná být masivně matoucí a já jsem se bavil teda s kolegou, který se opět taky zabývá FPGA a říkal jsem si, dobře, jak to mám vysvětlit, prostě tu změnu toho paradigmatu od práce s procesorem k práci s FPGA. Tak jsme nad tím přemýšleli a přišli jsme na následující slide. Hele, představte si to takhle. Když napíšete program pro procesor, a víceméně ten program zkompilujete do assembleru, který teda pak se přeloží do strojového kódu. Ten strojový kód se pustí na tom procesoru stylem, jakože procesor přijme instrukci, nějakým způsobem ji vykoná, pak přijme další instrukci a tak dále. Pořád se to točí takhle tak víceméně v tom procesoru, až ten procesor vykoná nějakou funkci, třeba položí byte na UART, prostě pošle nějaký byte ven. A pokud tuhle funkcionalitu, poslání bytu po UARTu, implementujete v FPGA, tak vy nepotřebujete tenhle univerzální stroj, který spouští instrukce, že jo? To vás prostě nezajímá, to je pro vás overkill. V tom případě vy si implementujete hardware, který implementuje přesně tuhle funkcionalitu, to znamená poslání toho bytu na ten UART. A ten hardware bude mnohem jednodušší, že jo? Protože tam nebude tenhle ten univerzální stroj spouštějící instrukce. To znamená, pokud implementujete něco pro FPGA, tak pracujete na trošku jiném levelu, než když implementujete něco pro procesor. Ta úroveň je o něco nižší a tím pádem můžete vytvářet efektivnější ty designy. OK, teď bych rád vysvětlil jeden pojem, který je kombinatorická versus sekvenční logika, to jsem tady už používal. Hele, je to vcelku fakt jednoduché. Kombinatorická logika, to si představte, jako že tam máte hradlo, na vstupu máte nějaké signály, na výstupu máte výstupní signál, jakmile se změní vstupní signály, okamžitě se aktualizuje výstupní signál. Jo, je tam nějaké teda zpoždění na tom hradle, ale je víceméně pro tyhle účely není signifikantní. Na rozdíl od toho sekvenční logika, tu si představte jako registr. A ten registr je synchronní s nějakýma hodinama, že jo? A na vstupu do toho registru se ty data můžou měnit, jak chcou, ale dokud na těch hodinách, na tom clock signál, na tom clock vstupu není vzestupná hrana, tak ty data z toho vstupu, čili dát, se nepřenesou právě na ten výstup, čili na to Z-ko. Jo, tohle je prostě sekvenční logika, takhle tak to funguje. Je to fakt jednoduché. Typicky, když si vzpomenete na to schéma toho FPGA, toho logického elementu, tak vidíte, že v té loot tabulce, tady vlevo, se implementuje ta kombinatorická logika
a ten register tady vpravo vám slouží k tomu, abyste implementovali tu sekvenční logiku. Tak, teď se vrátím sem a pokračujeme dál. Implicitní paralelismus FPGA, to je fakt zabiják programátorů, to je fakt výborný tohle. Dobře, když se podíváte na tenhle ten výraz, to je prostě nejlepší ukázat na demo. A když se podíváte na tenhle ten výraz, tak když to pustíte na procesoru, tak si řeknete OK, procesor udělá co? No tak podívá se na FU a bar proměnou, že jo? Zjistí, jestli teda jsou obě nastavený a pak provede přiřazení jinak, se na ně zase podívá, provede jiný přiřazení a tak dál. Čili se to bude spouštět sekvenčně, nejdřív jednička, dvojka, trojka. V FPGA se to udělá jinak, že jo? V FPGA se tohle se to dá implementovat pomocí dvou loot tabulek, pomocí dvou vstupových loot tabulek. A každá loot tabulka bude mít na vstupu signály FU a BAR. A výstup z jedné loot tabulky se přiřadí do dolního bitu té proměnné, výstup z té druhé loot tabulky, čili která bude mít teda FU a NOT BAR v sobě, se přiřadí do toho horního bitu. A tím se jakoby zkonstruuje ta proměna k VUX, že jo. Tím pádem se efektivně vyhodnotí všechny tyhle tři podmínky najednou, paralelně, a proměna k VUX se prostě okamžitě zkonstruuje s takovou hodnotou, jakou má mít. Teď se zeptám, a jsou k tomu nějaké dotazy? Tady k tomuhle? Takže tohle je fakt brutální změna paradigmatu. Jo, tak mě zajímalo, kolik z vás jsem ztratil teda teďka. To se fakt obávám, tohle je důležitý. OK, pokračování, hele. A nemá smysl se v tom nímrat nějak moc dál, uděláme blikání LEDkou, protože blikání LEDkou je fajn. A hele, a takhle tak se implementuje blikání LEDkou ve Verilogu. A abych vysvětlil syntax Verilogu, a funguje to následujícím způsobem. Základním stavebním kamenem je modul, ten se uvozuje klíčovým slovem modul, pak následuje jméno toho modulu. A v těch kulatých závorkách definujete vstupní a výstupní signály, v tomhle případě tam mám clock a reset, to znamená moje hodiny pro ten modul, a mám tam reset pro ten modul, a pak tam mám výstupní signál pro 8 ledek. Teďka k tomu výstupnímu signálu bych se rád teda ještě dostal trošku. Tady tenhle ten zápis říká, že prostě mám 8 signálů, signál 7 až signál 0. Popisuje se to tímhle výčtem. Klíčové slovo register tady nemusí být, čili rek. Já ho tam mám z toho důvodu, protože já chci skutečně na výstupu toho modulu mít registry, abych je pak mohl použít jako čítač později v tom modulu při jeho implementaci. Teď klíčové slovo always funguje následujícím způsobem. Pokud v té podmínce, pokud ta podmínka u toho klíčového slova always je pravda, tak se vykoná ten always blok. A blok se uvozuje slovy begin a end ve Verilogu. A teďka klíčové slovo posedge v té podmínce mi říká, že prostě na těch hodinách, na tom hodinovém signálu CLK se mi objeví pozitivní hra na hodin, čili vzestupná hra na hodin. A v momentě, kdy se to stane, tak se mi vykonává tento blok. Teď, když jsem mluvil o tom implicitním paralelismu, nejdřív zkontroluji, jestli mám signál reset v logické jedničce. A pokud ho mám v logické jedničce, LEDka se mi nastaví na tuhle hodnotu, čili na hodnotu 0, ještě se dostanu k tomu formátu. Pokud ho mám v logické 0, LEDka se, nebo respektive ten register zde, se inkrementuje o 1. OK, teďka formátu. Formáty čísel ve Verilogu se píšou tímhle s tím obskurním zápisem, který mi říká, že číslo má 8 bitů, čili to je ta osmička na začátku. A tohle je specifikátor, to háčko je specifikátor formátu toho čísla, které bude následovat. Háčko znamená hexadecimální, dčko, decimální, či desítkový, bčko, binární, to si tam můžu vybrat. Já jsem se tady prostě rozhodl použít hexadecimální a nastavit do té letky teda 0, pokud mám reset aktivní. V tomhle případě je reset synchronní s hodinama, to znamená, že když mám reset nastavený, tak se sampluje až při vzestupné hraně hodin. A jo, teďka samozřejmě, pokud reset není aktivní, do registru s tou letkou se přiřadí jeho původní hodnota zvýšená o 1. Co tohle z toho bude dělat je, že ty letky prostě budou postupně čítat nahoru a nahoru a uvidím na těch 8 letkách klasicky binární čítač.
modul ve Verilogu se ukončuje teda klíčovým slovem end modul. OK, nicméně, problém je, že já jsem teďka sestavil nějaký modul, čili základní stavební kámen, ale zatím ten modul nemám jak nadrátovat na ty piny toho FPGA. Jo. A na tohle potřebuju další modul, čili top level modul. A top level modul může být víceméně cokoliv. Je to obecný modul, jo, který si zvolím v tom design nástroji jako top level modul. Můžu si ho pojmenovat, jak chci. Tady jsem si ho pojmenoval top. Opět má nějaké signály, vstupní má 50 MHz hodiny, nějaké tlačítka a nějaké ledky. Tyhle ty signály jsou pak pomocí toho, opět toho design nástroje, spojené se signály, které jsou piny toho FPGA přímo. A co dělám v tom top level modulu? Dělám jedinou věc. Instanciuju si svůj předchozí modul B, blink, který mi bliká ledkou, nazvu ho B, a připojím signály toho top level modulu k tomu modulu B, čili připojím mu hodiny, reset a ledky. Teď, co já tady používám, je indexování do bitového pole, prostě do toho bitového pole těch tlačítek, key. Jediný problém, co tady je, když máčknu tlačítko 0, tak se mi samozřejmě ten obvod resetuje, že jo? To znamená, ledky se vynulujou. Problém je, že když já zmáčknu skutečně to fyzicky to tlačítko, tak kdybych to sledoval osciloskopem velmi precizně, tak na tom tlačítku vidím sestupnou nebo sestupnou hranu a pak tam bude spousta oscilací, jo? Protože to je implicitní chování tlačítka. Prostě to tlačítko neudělá jenom čistou vzestupnou hranu nebo čistou sestupnou hranu, to se prostě nestane. A proto si musím implementovat, pokud bych fakt jako chtěl, aby to fungovalo dobře, implementovat nějaký debouncing v tom FPGA. A debouncing je klíčové slovo, které chcete hledat, když chcete vědět, jak tohle z toho udělat. A je to relativně triviální obvod pak. Nicméně, když jde o externí signály, tak bych se rád ještě dostal k tomu, jak handlovat externí signály. Jo, vy je můžete připojit sice teda na to FPGA přímo na jeho piny, ale pak se vám může stát, že budete mít problém s tím, že ty signály se vám budou chovat divně. A to je proto, že FPGA je synchronní obvod a FPGA běží prostě na, ta celá ta fabrik toho FPGA běží na hodinové frekvenci toho oscilátoru, který teda napájí to FPGA, kterým suplikuje hodiny. Nicméně, to není úplně pravda. FPGA může obsahovat něco, čemu se říkají hodinové domény, protože FPGA obsahuje právě ty PLL, ty fázový závěs, se tomu říká. No to vím, ale říká se tomu česky fázový závěs, ne? Jo, super, skvělý. A právě protože obsahuje tyhle ty jako PLL bloky, které můžou mít několik výstupů a suplikovat víceméně libovolné hodiny, tak v tom FPGA můžou vznikat hodinové domény, čili takové ostrůvky, které mají svoji nějakou jinou hodinovou frekvenci. A když máte nějaký vstupní signál přímo do toho FPGA zvenku, tak ten taky není synchronní, že jo, k těm hodinám toho FPGA a efektivně z toho vzniká jeho vlastní nějaká malá hodinová doména. No a pokud potřebujete ty signály mezi těma hodinovými doménama nějakým způsobem přenášet, tak je potřeba to ošetřit. A úplně nejtriviálnější, co může být, a to se vám většinou teda stane, pokud uděláte to tlačítko, že jo, tak je, že potřebujete mezi hodinovými doménama posouvat jeden signál. Tohle je jako relativně triviální operace. A tady máte vstup do nějakého registru. Tyhle ty dva registry jsou napájené hodinama z té cílové hodinové domény. Co vy zde uděláte je, že ten signál proženete těma dvěma registrama. A tím zabráníte vzniku metastability v tom obvodu. Co je metastabilita? Metastabilita je, že ten registr má nějaký setup a hold time, že jo, pokud vám dojde ke změně vstupu toho registru během toho setup a mezi tím setup a hold timem, tak ten registr je jakoby v nestabilním stavu a ten výstup toho registru není definovaný. FPGA to samozřejmě nemají příliš rády a hlavně, když tohle uděláte pak jako ve skutečném křemíku, tak ten čip je de facto k ničemu. A jak se to eliminuje tím registrem? Ten první registr bude nějakým způsobem eventuálně v metastabilním stavu a výstup prostě bude mít nějaký problém, ovšem ten druhý registr už bude vždycky v definovaném stavu, to znamená na výstupu toho druhého registru budete mít vždycky buď jedničku nebo nulu, čili definovaný stabilní signál.
Čili to je způsob, jakým tunelovat teda jeden signál. Já ještě ukážu, jak se to implementuje ve Verilogu, včetně detekci hrany, když smáčne to tlačítko. A druhá možnost je, že máte nějaký čítače. Jo, prostě potřebujete přesunout hodnotu čítače z jedné hodinové domény do druhé hodinové domény, na to se používají Grayovy kódy. A systém vypadá velmi podobně. A Grayovy kódy fungují tímhle stylem, že na rozdíl od binárního počítání teda se při inkrementaci toho Grayova kódu o jedničku se vždycky změní jenom jeden bit a právě v tom čítači, který implementuje Grayovo počítání. A pokud ty Grayovy kódy teda posouváte z jedné hodinové domény do té druhé, tak ta změna právě o tu jedničku jenom v tom jednom bitu vám umožňuje tu změnu detekovat právě na tom rozhraní těch hodinových domén a ty čítače udržet jednoduše a synchronizovaný právě mezi těma hodinovýma doménama. OK, poslední problém je rychlá datová cesta, to znamená, že prostě potřebujete tlačit spoustu dát z jedné hodinové domény do druhé. A tohle se řeší tím, že si implementujete dualportovou paměť jako FIFO, v té jedné hodinové doméně to tlačíte prostě do toho FIFO, v té druhé hodinové doméně to z toho FIFO taháte. A na co si musíte dát pozor je, abyste stíhali z toho FIFO ty data rychle, dostatečně rychle odebírat. Pokud to nestíháte, tak samozřejmě to FIFO se začne přeplňovat, prostě dojde tam k přetečení a ztrácíte data. Teďka, OK, synchronizace tlačítka. Opět, mám nějaký top level modul, mám tady tlačítka, a udělám si 3-bitový register a provedu následující. A tenhle ten 3-bitový register mi de facto říká, že mám 3 registry zapojené za sebou. A při rising edge těch hodin, těch 50 MHz hodin, nastavím ten register sync na následující hodnotu. Na horní 2 bity toho registru nastavím jeho původní 2 dolní bity a do dolního bitu dám hodnotu toho tlačítka. Efektivně, co mi tohle udělá, je, že ten register se bude posouvat vždycky o jeden bit jakoby doleva, a na nejnižší bit se nastaví hodnota toho tlačítka. Tenhle ten operátor těch curly braces, těch složených závorek, mi umožňuje jakoby sestavovat bitfieldy z libovolných signálů v rámci toho Verilogu. To je opět taky operátor, který se vám bude v celku hodit a často ho uvidíte. Teďka poslední, co udělám, abych detekoval hranu na tom tlačítku, tak si sestavím jakoby drát, který si pojmenuju Rising Edge, a ten bude mít hodnotu buď 0 nebo 1 v závislosti na tom, jestli v tom registru v jeho nejvyšších 2 bitech vidím hodnotu přechod z 0 na 1. To znamená v tom registru, který je níž, to znamená, jakoby, který je aktualizovaný dříve, tak je 0, v tom, co je aktualizovaný později, tak je 1. OK. Teď já už bych asi měl končit. Jestli jsem to správně pochopil, mám tady ještě teda, jak to debugovat. A to je takové jako v celku rychlej entry. OK, debugovat obsah FPGA je v celku jednoduché. Buď to jde simulovat na počítači, nebo to jde testovat přímo v tom FPGA. Pokud to simulujete na počítači, jsou na to nástroje. Icarus Verilog, GHDL, ModelSim. ModelSim je proprietární, ty ostatní dva teda nejsou proprietární. A funguje to zhruba tím stylem, že si napíšete test case v nějakém jako augmentovaném HDL. A ten test case vypadá zhruba stylem přiveď mi někde hodiny, teďka počkej nějaký čas, teď mi nastav nějaký vstupní signály na nějaký hodnoty, které mě zajímají, zase počkej nějaký čas, nějakým způsobem to změň, teď nějakou dobu běž, že jo, a prostě pak skončí. A tenhle test case se spustí teda v tom simulátoru, třeba v tom model simu, a co vidíte na výsledku, jako na výstupu toho simulátoru, je buď ta waveforma těch signálů, jo, čili skutečně to vidíte tak, jak byste to viděli v logickém analyzátoru. A pak můžete různě analyzovat sběrnice, nastavovat si tam různé triggery a tak dál. Tohle to všechno se dělá v softwaru, jo, ten software prostě simuluje chování těch signálů. A druhá možnost, jak to sledovat, je si syntetizovat do FPGA nějaký probe core, to znamená něco, co víceméně se chová jako logický analyzátor přímo v tom FPGA. Ten probe core se ovládá pomocí té JTAG sondy, která se k tomu FPGA připojí. A problém s tímhle s tím je, vy můžete sledovat jakoby signály přímo v tom živém FPGA pomocí tohohle. Problém s tím je, že ten probe core ukládá ty data, které nasampluje
do těch blokových pamětí v tom FPGA a těch blokových pamětí v tom FPGA je prostě málo. Jo, tam máte v řádu jednotek megabitů v těch menších FPGA paměti. Proto vy chcete v tom probecoreu si nastavit nějaké triggery, abyste mohli nasamplovat zrovna ten jev, který vás zajímá. A ve výsledku pak máte nějaký tool, například od Altery SignalTap, popřípadě od Xilinxu ChipScope, který vám opět zobrazí ty waveformy, které jste nasamplovali, je prostě vytáhne z těch blokových pamětí toho FPGA a zobrazí vám to. A poslední, co bych chtěl, to je fakt poslední slide, strukturování designu, čili HDL soubory, které obsahují ty nejjednodušší moduly, to je základní stavební kámen. Když je sestavíte dokupy a přidáte k tomu top level design, tak z toho sestavíte něco, co se jmenuje IP blok. A kolekce těchhle z těch IP bloků propojená nějakou sběrnicí, pak je de facto celý ten FPGA design, opět to musí mít nějaký top level design, tohle z toho. Nicméně, tohle z toho u těch komplexnějších FPGA designů začíná už být problematické, proto výrobci dodávají různé grafické nástroje, kterými můžete ty IP bloky spojovat, víceméně point and click metodou, například Altera má svůj QSIS. Tady mám ještě pak nějaké další odkazy, to znamená, až ty slidy budou na stránkách, můžete si projít tyhle ty odkazy. To je v skutku něco, na co byste se měli podívat, pokud chcete o FPGA se dozvědět víc a pokud se tím chcete zabývat. Tohle jsou články, které mi skutečně pomohly se do těch FPGA dostat. A věřím, že pro začátečníka tohle to může být velmi užitečné. Na ABC Linuxu je velmi zajímavý článek od pana Pecha. Ten skutečně doporučuji jako české zajímavé čtení do začátku. A pak FPGA for fun, je spousta ukázek Verilogu, ASIC World, detaily Verilogu. Exploring Arrow Socket je pro jednu speciální desku prostě od Arrow Electronics, nicméně jsou tam opět ukázky toho triviálního Verilogu, jak rozblikat LEDku, jo, a takovéhle začátky. A tímhle bych vám chtěl poděkovat za pozornost a ukončit tuhle přednášku.